bych vás informovat o tom, že příští týden předložíme poslanecké sněmovně novelu loterijního zákona. My jsme hrubě nespokojeni s tím, jaký byl osud novely loterijního zákona, kterou na půdě poslanecké sněmovny prosadili sociální demokraté. Podařilo se jí schválit také v Senátu, ale bohužel tuto novelu vetoval prezident republiky. My jsme nespokojeni s tím, že obcím byla sebrána možnost, aby zcela regulovali hazard na svém území. Jsme nespokojeni s tím, že tady zmizela možnost absolutní transparentnosti nakládání s penězi, které jdou z loterijního prostředí na takzvané veřejně prospěšné účely. Proto, abychom obcím dali možnost co nejdříve regulovat hazard, předložíme příští týden novelu loterijního zákona, která bude velmi podobná té, jež byla vetována prezidentem republiky, ale bude také velmi podobná té, která byla schválena jak poslaneckou sněmovnou, tak senátem. Je to zvláštní, protože já jsem v minulých letech zaznamenal výrok pana prezidenta Klause o tom, že pokud některý zákon schválí jak poslanecká sněmovna, tak senát, tak on pokládá za velmi výjimečné, že by využíval nástroje veta. V tomto případě ho použil. Podle mého názoru je to ke škodě obcí a měst, ke škodě možností regulovat hazard. A my bychom rádi hned teď v poslanecké sněmovně umožnili pokračování debaty o zpřísnění regulace hazardu.